Je, konečně hotovo. Tak Drahomíro, ty jsi v podstatě ve velké rychlosti zpátky v zákroku. Jsem teda čekal, že to bude mnohem delší. Jak se cítíš? Cítím se jako normálně, akorát jsem trošku stejně chce unavená, ale jako jinak dobrý, no, pálí mě trošku vagína. Bolelo to, když jsi se probrala? No, bo paní doktorka říká, že jsi celou dobu, nebo že jsi... Já jsem byla při smyslech celou dobu. Smyslech, tak vlastně... Cítila jsi něco? Ne. Jenom jak tam pokládají nějaký nůžky a tak. A vlastně potom mě tam chvilkama něco bolelo, nevím, co to bylo. Probíhaly tebou nějaký pocity? Jakože třeba, co když se to nepovede, nebo něco takového? Ne, vůbec. Ne, věřila si. Já se úplně hrozně těším, až se pak podívám, jak to vypadá. No, to mi je úplně jasný. Kolik máš stehu, tušíš? Ne. Ne. A už jsi byla jako na záchodě, pálí to, bolí to? No, byla jsem čůrat a nepálí to. Ne. Mm-mm. Takže naprosto pohodový zákrok. Mm-hmm. Jo? Plánuješ další plastiku? Nevím. Těžko říct, no. OK. Tak hlavně, ať se to dobře hojí. Děkuju. Kdy jdeš, ještě mi řekni, prosím tě, kdy jdeš na kontrolu a kdy ti budu vyndávat stehy? Na kontrolu bych měla jít příští týden v pondělí. A to by mi měli možná asi vytahovat, možná, no. Říkala paní doktorka, že s tím může být teď spojená nějaká komplikace. Vím, že říkala, že nesmíš teď dlouho stát, protože jo, ta krev... Jo, musím okamžitě do postele, tak, no. Hlavně mám hlad už. Jsou tam nějaké jako další komplikace? Myslím, něco? Ne. Takže normální, jako prostě přirozený, přirozený fungování. Jo, super. Přesně. No tak jo, tak ať se ti teď daří a přítelovi se to líbí. Jo, děkuji moc. Já dnes budu spokojená, no. Tak jo.